Počkej, to mám někdo. Už to remut. Kámo, dinosaurus, to je dinosaurus, kámo. Dinosaurus, jo to. More. Bude to. A on ten mi dal, kámo. Tak ten mi dal, kámo. Tak ten mi dal hodně. Je to hodně, hodně. Proč to chtěl být u tebe? Já si se nechám. Hej. Ty vole. Takže ten výpad je můj, jsem mi tam dal, ne? Dobře mi, kámo. Ne, asi kámo, dobře mi. Kámo, hlavně jdeme dál, kámo. A napište do komentáře, pokud vám to jako viděli, že videjka bavěj. No a napište do komentáře, jestli bychom si měli udělat. Napište mi do komentáře, kdybychom si měli udělat společný YouTube kanál s Darienem. Když to neudělal, kdo už napište. Jdeme, kámo, počkej. Dělej! Ale mám malo, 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 mám kámo, on je úplně tryhard. Dobrý, já zabil svoho, kámo, a teď jdu zabít tebe. Okay, dobrý, ale nehýluju, to je taky nehýluju, kámo. Hej, teď to bude legendární nová jedna. Chili versus Mickey, legendární nová jedna, tak pojď, kámo. Můžu na fajtu? Počkej, pojď tady, počkej, uděláme, víš to, dáš to. Ne, pojď, fajtu, dělej, pojď, 3, 2, 1, teď. Dělej, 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 dělej. Bum! Kámo, gratuluju ti, kámo, gratuluju ti, kámo, jdeme na 13. kolo, doufám, že to 13. kolo bylo lepší než to pátka. Jak bys mi dal, kámo, ale má nějakýho ruk, úst, remut, muzik. Já mám ráka, ale počkej, já se můžu. Já ženu si tady, můžu být nepiditelný, kámo, jsem nepiditelný. Kde to máš nepiditelný? Hej, jdeme na ně, musím si pojet, pojď. Aha, kámo, jak jsem neviděl. Byla dobrá super šumana se to tvé. Kámo, ty půjdeš mi malý jdu teda sule, tak se můžeš trafot tak přes věc. Tak jdeme nikam, jdeme to, ano, šli. What the fuck? No tady, more! Dělej! More, kámo, je tvůj kámo, už je nesmrtelný! Ne! To je nějakýho lachtan, lachlan, what the fuck, lachtan, vole. Já ho neznám, kámo. Já neznám. Hele, já budu si spavit teď, kámo. Prosím, řekni mi, že to dáš, kámo. Řekni mi, že to dáš, prosím, kámo. Prosím. Prosím, teď, prosím, dej to, kámo. Adikve, prosím. Věřím, že jsi můj nejlepší kámoš, kámo. Prosím. Nejsem, ale to už nejde, kámo, co nejlepší. Dělej! Yes, kámo, dal jsem, kámo. Jdeme na 15. kolo, kámo. Čuje to, vyhrál samozřejmě. Ty chábr vyhrál to, že jo. Hele kámo, potřebujeme si tady něco takovat. Kámo, já mi tady vůbec, jo, takže... A proč mám jenom pampu? Proč mám jenom pampu, more? Dělej, počkej, já jsem neviditelný, Mickey. Počkej, střílej po něm, já můžu být neviditelný, teď ne, počkej. Kámo. Bum, bum, bum! Jeď se po něm. Tak, 10 vole. No, more! Neviděl, kámo, jak jsem tě asi viděl to, kámo, že jsi byl neviditelný. Co? Hele, to bude poslední round a už konec je dobrý, ok? Nezačíme to už docela dlouho, takže tak, takže počkej. Můžu mám jenom snajperku, co jsem v prdel, kámo. Počkej, mám snajperku, kámo. Počkej, nevypij, nevypij. To musíme tím vlastně, ne? Hm, vole, můžu bomby, můžu bomby ten týpiček, vole, nebo ten kamarád. Je, můžu no scope, kámo, můžu no scope, kámo, můžu no scope. Yes, kámo! Kámo, tady to byl dobrý nakonec, takže doufám, že se vám tady to video líbilo. No a my se uvidíme u dalšího videa, zatím čau. Díky, jestli se natočí ještě.